Takže řeknu to znova. Vítejte u videa, mám otázky. Takže první otázka. Proč mají non-stop benzínky na dveřích zámek? Já to nechápu. Co je to sakra za otázku? Kdo to ví, ať mi odpoví do komentů. Otázka číslo 2. Pokud ptáci nespívají, tak křičí, že se bojí výšek. What? Já jsem. Ale vážně, je to úplně... Otázka 3. Pokud znáte Flintstonovi, tak se týká tohle. Jak mohli Flintstonovi slavit Vánoce, když žili dávno před Kristem? What? Otázka číslo 4. Když chleba namažu na obou stranách, zůstane po dopadu stát na hraně? No to já nevím. Otázka číslo 5. Co když čarodějové opravdu existují? Ale kvůli paměťovým kouzlům o nich nic nevíme. Ochranný kruh aktivovat. Teď se o mě nikdo nikdy nedozví. Může planeta Země spadnout na Zem? Co to je kurva za otázku? Jo, otázka číslo 6 to byla. A omlouvám se, že mluvím sprostě. Trochu naladěná ze školy. I když je sobota. Otázka číslo 7. Počkat. Teďka tady je sedmička. Otázka číslo 7. Co by se stalo, kdyby Bůh byl posedlý ďáblem? Co to je za otázky? Otázka číslo 8. Dnes je 0 stupňů a zítra má být 2x tolik. Kolik je stupňů? Chyba. Tak si to dáme ještě jednou odznamenat. Otázka číslo 8. Dnes je 0 stupňů a zítra má být 2x tolik stupňů. Zima. Kolik bude stupňů? Já to nechápu. A to je konec dnešních otázek. No, pro vás. Kdo mi odpoví nejvíc dobře, tak nic. Můžete mi dát like a odběr. Kdo mě vidí poprvé, tak odběr jenom. A like, klidně. Tak pokud budete chtít. A kdo mi odpoví prostě dobře, to jsou záludné otázky tohle. A budu natáčet video, které bude podobné jak od LPS na taky mým komiksy a budou to taky vtipy, ale nechci se opičit neboli kopírovat. Ahoj. Moje kouzelné projítko. Ahoj.